Ahoj, vítám vás u dalšího krimi příběhu. Dnes si povíme o ženě jménem Jayla Gladen, která se dostala ze spáru svého únosce díky telefonu a díky tomu, už dokázala zachovat chladnou hlavu. A tento příběh vám přináším ve spolupráci s Realme, takže za chvilku se o tomto telefonu pobavíme. Pojďme na příběh. O tom, kdy a kde se Jayla narodila, se toho moc neví. Víme však, že jí v roce 2017, kdy se příběh odehrává, bylo 21 let. Nejspíše se tedy narodila v roce 1995 nebo 1996. Její matka Leia Williams uvedla, že se ji již od malička snažila vštípit do hlavy věci, které by jí pomohly v životě, ať už v dobrých či špatných situacích. Chtěla po ní, aby si vždy dávala pozor na to, co se okolo ní děje. A jelikož Leia ráda sledovala seriál Zákon a pořádek, který jistě všichni znáte, Jayla ho často sledovala s ní. A který mi celkově ji hrozně moc bavilo. Díla chtěla být užitečná a ráda pomáhala ostatním lidem a tak se přihlásila na univerzitu, kde studovala pracovní terapii, což je lékařem předepisovaná činnost pro tělesně, duševně nebo i smyslově postižené osoby. Jde o léčebnou metodu s využitím práce a slouží k navození režimu, motivace, sebedůvěry a žádoucích návyků. Lidé v rámci takovéto terapie dochází například do tkalcovské dílny nebo do keramické dílny, do zahradnické dílny a podobně. Na univerzitě Číla poznala svého přítele, který se jmenuje Tamir Bryant. Ti dva prý byli naprosto nerozlučitelní. Trávili spolu všechen volný čas a na univerzitním kampusu dokonce bydleli přímo naproti sobě. 5. září 2017 se ale stalo něco co jim oběma změnilo život. Tamir byl zrovna v pokoji u Jayli, když mu řekla, že se cítí jako, že na ně leze nějaká nemoc a tak si zajede do supermarketu koupit nějaké léky, čaj a tak dále. Vyrazila přibližně v 10 hodin večer. Tamir zůstal s tím, že na ní počká, ale usnul. Probudila ho až SMS zpráva, kterou mu Jayla poslala. A byla to velice divná zpráva. Bylo v ní pouze to, že s ním Jayla sdílí, kde se právě nachází. Prostě ve zprávě jako by sdílela svoji polohu. Tamirovi to bylo samozřejmě divné, jelikož to bylo poprvé, co něco takového udělala. Rozklikl tedy zprávu a uviděl, že žila úplně někde jinde, než by měla být. Měla si odskočit pouze do obchodu, který měli kousek od budovy, ale na mapách se ukazovalo, že je přibližně 24 km daleko od Carltonu a míří směrem k Atlantě. Tamir ji okamžitě odepsal, kde si a proč tam si. Na čež mu odpověděla pouze jedním slovem. Napsala kidnapped, tedy unesena. A v tu chvíli Tamir spanikařil. I hned jí odepsal, ať si přestane dělat srandu, ale už tak nějak věděl, že to sranda není. Ona by si totiž nikdy takovou srandu nedělala. Spíš v to podstatě doufal a nedokázal uvěřit tomu, že se to doopravdy děje. Okamžitě jí napsal i to, že jede na policejní stanici. No a to, že si Jayla nedělala srandu, mu potvrdila i další sms která mu od ní přišla. Jayla napsala In God. Podle mě šlo o stoprocentní překlep a myslela tím On God, což by se dalo přeložit jako přísahám bohu. Ona totiž v některých zprávách často místo A napsala měkké I a In God nedává smysl, takže to jistě mělo být On God. Tamir prý okamžitě vyskočil z postele, začal křičet a prostě řval a začal bušit na dveře Jaylinejch spolubydlících a sebral se a co nejrychleji jel na tu policejní stanici v Carletonu. Uvedl, že cesta na stanici trvá přibližně pět minut, ale on to tenkrát stihl jen za dvě. Na stanici ho prý uvítal detektiv a Tamir mu vše vysvětlil. Detektiv ho požádal, aby mu ukázal, kde se tedy Jayla nachází. A když Tamir klikl na odkaz, Uviděl, že se Jayla neustále vzdaluje dál a dál směrem k Atlantě. No a policisté na nic nečekali a i hned zahájili pátrání. Jak můžete vidět na svých obrazovkách, pokud příběh sledujete na YouTube, Jayla mu ze začátku psala v podstatě jenom jedno nebo dvě slova v každé SMS. Z toho, co psala, se dá tak nějak pochopit, že je vyděšená a únosce má nůž. Můžeme si také všimnout, že si psali přibližně mezi druhou a třetí hodinou v noci. Tamir se v jedné ze zpráv zeptal, v jakém jedou autě. Na mu Jayla odpověděla, že jedou jejím vlastním vozem. A to bylo pro policii samozřejmě velké, velké plus. Potom znovu napsala, že se bojí a ať Tamir nevolá policii, protože jí unosce pohrozil, že pokud zahlédne policii, tak ji zabije. Tamir však odpověděl, že už je na policii, na té stanici a volal i jejím rodičům. Když se jí v další zprávě zeptá, kdo to je, tedy kdo ji unesl, tak Jilla odpoví, že neví a že ji ten muž unesl před supermarketem Kroger. Napsala sice Krieger, um, ale nejspíš se jen přepsala, protože jde vidět, že se snažila opravit, ale přepsala se znovu. To se samozřejmě někdy stalo asi každému z nás a Jayla byla navíc pod velkým tlakem, takže je jasné, že se mohla splést. Tamir se dále zeptal, co má ten unosce za oblečení a jestli na něm není něco charakteristického, něco, co by ho odlišovalo. Chtěl prostě vědět, jestli ten unosce nemá třeba nějaké viditelné tetování nebo něco podobného, nějaký šílený účes. A Jila odepsala, že ne, že nic takového nemá a oblečení unosce nepopsala. Potom napsala, že ten muž chce vyloupit obchod Kroger a ji samotnou možná přemístí do kufru auta. Jayla v pozdějším rozhovoru uvedla, že ten muž chtěl vyloupit obchod, aby měl peníze na benzín na cestu do Michiganu. A další její zprávou příteli bylo sdělení, že potom pojedou právě do toho Michiganu a že neví, jak se vrátí zpět. Tamir si poté přečetl poslední zprávu, kterou mu Jayla toho dne poslala. Napsala mu, nenech mě zemřít. On ji odepsal, že pomoc už je na cestě. Chci jen říct, že si oba dva v těch chvílích museli projít neskutečným stresem. Vůbec se nedokážu představit, co bych v takové situaci dělala já. A báli se pochopitelně i rodiče Jaily. Její matka uvedla, že to bylo to nejhorší, co se jí kdy v životě stalo a nedokáže si ani představit, jak se její dcera v tu chvíli musela cítit. Jayla později v jednom rozhovoru popsala, co přesně se stalo. Od začátku do konce. Doteď jsme to probírali ze strany jejího přítele a teď si pojďme říct, co přesně se Jayle stalo a dostaneme se i k tomu, jak se to celé nakonec vyřešilo a jak byla vysvobozena. Jak už jsme si řekli, přibližně v 10 hodin večer, dne 5. května 2017, Jayla odjela na nákup do supermarketu Kroger a někdy mezi 10. a 11. večer odcházela s nákupem ze supermarketu a před tím supermarketem byl nějaký červený bankomat, vedle kterého stál neznámý muž. Zeptal se jí, jestli nemá zapalovač, načiž odpověděla, že ne a pokračovala dál ke svému autu. Jakmile k němu přišla a odemknula ho, tak na svých zádech ucítila nůž. Um, ucítila prostě, jak jakoby tlačí dozad. Prý si vůbec nevšimla, že se k ní někdo blíží. Uvedla, že byla v naprostém šoku a nezmohla se vůbec na nic. V té chvíli prostě nevěděla, co má dělat. Muž řekl, ať nastoupí přes sedadlo řidiče na sedadlo spolujezdce a Jayla tak udělala, zatímco stále měla v ruce nákup. Máme k dispozici záběry z bezpečnostních kamer z parkoviště, na kterém k únosu došlo. Na záznamu jde vidět, že zrovna ve chvíli, kdy únosce Jayla říká, aby si vlezla do auta, okolo prochází dva lidé. Je veliká škoda, že si toho nevšimla, protože kdyby ty lidi viděla, tak by možná začala křičet a pachatel by unikl. Na druhou stranu byl hlavně díky Jayle dopaden a kdyby utekl už na tom parkovišti, tak by si jistě později vyhlédl jinou oběť nebo více obětí a ty by už přežít nemuseli. Jenom bych ráda poznamenala, že nehlídaná parkoviště a garáže, takové ty třeba podzemní, jsou velice častým místem únosů. Ženy mají většinou plné ruce, když jdou například z nákupu a jdou do auta a než se nadějí, tak může dojít k únosu. Stává se i to, že se pachatel dostane do auta před tím, než do něj žena nastoupí. Například, když je žena v obchodě nebo když se prostě jenom odskočí a nechá si auto odemknuté a nechá klíček v zapalování a pachatel se tak může schovat na zadním sedadle. Vy nemáte problém nastoupit a odjedete s ním pryč je dobré si opravdu pořád, pořád dávat pozor na to, co se kolem vás děje. Je lepší být paranoidní, než unesená. No a často jsem slyšela policisty a různé odborníky zmiňovat, že se za každou cenu nemáte nechat unést. A tím myslím to, že se nemáte nechat odvléct na nějaké místo, nesmíte nastoupit s pachatelem do auta a podobně. Potom už je útěk mnohem těžší a šance na přežití mizivá. Mělo by se vynaložit veškeré úsilí pro co nejdřívější útěk. Pokračujme. Jakmile se Jayla usadila, tak si všimla, že muž sedí vedle ní a drží u ní nůž. Řekl jí, ať neskouší žádné blbosti. Vzal jí telefon a klíče a rozjel se i s ní v autě pryč. Jayla uvedla, že to byla velice dlouhá a tichá cesta. Můnus se po nějaké době zastavil na parkovišti přímo naproti nějakého kostela. Zaparkoval v nejtemnějším rohu parkoviště a řekl jí, ať si svlékne oblečení. Číla se mu to snažila rozmluvit, ale on jí řekl, že to nemá cenu a nemá žádný smysl, aby brečela. A v tu chvíli si prý doopravdy uvědomila, že to je pravda, že nemá smysl brečet. Nějaký to totiž nepomůže. A řekla si, že jejím hlavním cílem je se dostat pryč a utéct. Muž ji však bohužel znásilnil a tím to nekončilo. Poté ji vzal opodál na nějaké dětské hřiště, kde ji posadil na lavičku. Sedl si za ní a položil jí ruku okolo ramen. Následně jí řekl, že by bylo nejjednodušší, kdyby její tělo nechal tam, na tom dětském hřišti. Jilla uvedla, že v tu chvíli se jí v hlavě promítl celý její život. Myslela na všechny lidi, na kterých jí záleží a kteří měli nějaký dopad na její život, a bála se, že jsou to její poslední chvíle. Ale muž je tam na tom místě nakonec nezabil. A tak se rozhodla, že unikne, ať to stojí, co to stojí. Sama uvedla, že jestli se něco naučila z seriálu, které sledovala, tak to bylo to, že má pořádně proskoumat situaci, ve které se nachází, a hlavně musí zkoumat a studovat svého únosce. Rozhodla se, že se bude snažit získat si jeho důvěru. On se jí totiž zmínil o tom, že chce vyloupit ten obchod, aby měl peníze na benzín a mohli se tak dostat do Michiganu. A jelikož nevypadal jako někdo, kdo se vyzná v technologiích, tak mu nabídla, že mu pomůže s navigací. Pochopitelně mu nemohla pomoct, když neměla svůj telefon. Řekla mu, že jí buď může dát telefon a ona ho navede, kam bude chtít, nebo se prostě můžou toulat a doufat, že něco brzy najdou. A je jasné, že tomu muži šlo o čas. Zní to jako, že neměl dostatek nafty nebo benzínu, nevím, co z toho to bylo, prostě paliva. A jistě nechtěl, aby došlo k situaci, kdy mu klekne auto někde uprostřed silnice nebo městečka a on potom bude muset řešit, co s tím. A byla by to pro něj velmi riskantní situace, která mohla vést k jeho dopadení. Jayla muže nakonec přesvědčila, aby jí telefon dal, aby mu mohla najít cestu. A v té chvíli se chopila příležitosti. Zapnula svůj telefon a okamžitě sdílela svoji polohu svému příteli. A nejen to, zařídila i to, aby mohl zjistit, zda se pohybuje nebo ne a kde. Takže její přítel a policisté potom mohli sledovat, kde se Jayla právě nachází a předpovídat, kam asi míří. No a ráda bych vám ukázala, jak polohu můžete sdílet i vy. Je více způsobů, ale ty, co si teď ukážeme, fungují, ať už máte jakýkoliv chytrý telefon. Já vám to ukážu na tom novém telefonu Realme 9 4G, který bude uvedený na trh dnes, tedy 12. května 2022. Má první rozvolněný holografický design na světě a je velice tenký. Má 7,99 mm a můžete si všimnout, že barva telefonu hezky ladí s mým setupem. Otisk prstu pod 90 Hz Super AMOLED displejem má také snímač srdečního tepu. Fotoaparát 108 MP Pro Light má díky senzoru Samsung HM6 vynikající schopnost kvalitně zachytit objekty i za zhoršených světelných podmínek. A pořízené snímky jsou čistší a jasnější, a proto má tento telefon moto zachytí jiskru. A teď si tedy pojďme ukázat, jak můžete sdílet vaši polohu v případě, že se ocitnete v ohrožení. Prostě jen otevřete aplikaci Google Mapy, kliknete na svůj profilový obrázek, poté vyberete Sdílet polohu, nebo pokud to máte v angličtině, tak Share Location, a poté si vyberete, na jak dlouho ji chcete sdílet a s kým nebo to můžete udělat přes WhatsApp. A to tak, že otevřete aplikaci, vyberete komu chcete napsat, kliknete na ikonku přílohy a potom na Location. Následně se vám ukáže vaše umístění a vy si vyberete, jestli chcete sdílet vaši polohu právě v tento moment a nebo ji chcete sdílet živě na nějakou určitou dobu. WhatsApp je však limitován na maximálně 8 hodin. Pokračujeme v příběhu. Potom, co Tamir od Jaily obdržel poslední SMS-ku, uběhly asi dvě hodiny, než policisté Jailu a tou dobou ještě stále neznámého muže nalezli. Tamir uvedl, že mu Jayla volala přes FaceTime a když to zvedl, tak viděl, že běží po ulici, brečí a všude kolem byla vidět blikající červená a modrá světla. Je tedy možné, že když unosce policii uviděl, tak zastavil a Jayla okamžitě využila situace a utíkala pryč směrem k policii. Únosce také vyběhl z vozu a dal se na útěk a v podstatě utekl. Policisté ho ztratili, ale naštěstí ho dopadli už dalšího dne. Našli ho jak spí na lavičce v parku. Byl zadržen a obviněn z únosu a znásilnění a také z fyzického napadení úřední osoby. Předpokládám tedy, že napadl policisty přitom, když byl zatýkán. No a zjistilo se, že únoscem je 28-letý muž jménem Timothy Wilson, který za sebou měl značnou kriminální minulost. Od doby, kdy mu bylo 13 let, v podstatě neustále pendloval mezi svobodou a vězením. No a nedávno předtím, než Jillu unesl, byl opět propuštěn z vězení. Udajně hledal nějaké auto, které by ho dostalo do Michiganu. Zároveň také ale hledal ženu, jelikož byl prostě dlouho ve vězení a chtěl si užít. No a vybral si na to nehlídané parkoviště před supermarketem po 10. hodině večer. Tam údajně čekal velice dlouho a celou dobu vyhlížel svoji oběť. Jela také vypověděla, že když se Timothy mu podívala do očí, vypadalo to, jako by byl uvnitř mrtvý, prý měl prázdný a velice děsivý pohled. No, po obviněních, které si u soudu vyslechl, Timothy prohlásil, že je nevinný. A všechny to překvapilo, protože bylo naprosto jasné, že to je on, kdo Jelu unesl. A Timothy mu hrozilo do životí, pokud by byl sledán vinným ve všech bodech obžaloby. A nakonec se tak i stalo. A byl odsouzený k doživotí za mřížemi. Nikde jsem nedohledala, zda bude mít možnost zažádat o podmíněné propuštění nebo ne, takže to vám bohužel neřeknu. A tímto jsme se dostali ke konci dnešního příběhu. Byl to jeden z těch s lepším koncem. Na závěr bych ještě jednou chtěla moc poděkovat sponzorovi dnešního videa, tedy Realme. A ještě vás chci informovat o tom, že příští video bude samozřejmě opět o kauze Johnny Depp versus Amber Heard. Um, pracuju na tom a snažím se to udělat trošku jinak. Původně jsem si říkala, že udělám um, další video pouze o tom prvním týdnu, že jakoby doděláme ten první týden, ale uh, teď si říkám, že bude lepší, když uh, se vrhneme rovnou i na ten druhý týden a potom udělám ještě jedno video o třetím týdnu a potom už budeme sledovat vyloženě aktuální informace, protože momentálně je vlastně pauza, momentálně ten soud neprobíhá Uh, tento týden, takže mám spoustu času na to vlastně to všechno tak nějak dát dohromady a zpracovat to tak, aby jsme se mohli vrhnout na ty nejaktuálnější informace. No a pokud se vám toto video líbilo, tak mu prosím dejte like, odebírejte tento kanál a zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku. Pokud mě chcete v mojí tvorbě podpořit a zakoupit si můj merch, kterým je mimochodem uh, i tato krásná svíčka, tak určitě navštivte krimipríbehy.cz. A pokud se chcete dozvědět více informací o mé tvorbě, například euh, pokud chcete s předstihem znát témata dalších krimi příběhů, tak mě můžete sledovat na Instagramu, profil nese název krimi.příběhy a můžete mě sledovat také na TikToku, kam přidávám v podstatě úplně jiný obsah. Týká se stále krimi, ale v podstatě tam jsou úplně jiná videa než zde. Pokud mě chcete podpořit zase trošku jinou formou a zároveň obdržet různé bonusy, jako je například dřívější přístup k mým videím anebo celkově k bonusovému obsahu, můžete se stát mým patronem. Všechny potřebné odkazy najdete dole pod videem. No a na závěr bych tak jako vždy chtěla poděkovat právě mým patronům, jejíž jména právě teď běží na obrazovce. Jmenovitě bych chtěla poděkovat patronům, kterými jsou Redhead 20, Katka, Tereza, Nikola, Sofie, Michal, Matěj a Petra, Miranda, Anet, Sage, Petra B, Denisa, Krátká startka, Natalí, Evženie, Čidži, Aťka, Markéta, Andrá, Martin, Dagmara, Jitka, Kate von Hell, Mirka a Anička. Všem vám moc, moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa a za komentáře a uvidíme se zase příště.